Dobrý den, nový týden, nový vlog. Dneska máme sobotu. Je 13:26, já si právě dělám oběd, protože jsem se teď vrátila z práce. Dnešní adventní čaj máme matcha čaj. Uvidíme, jak to bude chutnat. A dnešní ponožky jsou růžové s pejskama. A jinak ty dvě věci, co jsem dostala od mamky, já to otevírám vlastně, jak to dostávám. Ne, že bych nějak jako čekala, ale tady teda máme takový jako domeček, takže jsem si to dala sem, s tím, že samozřejmě, když si zapínám konvici, tak to tam nemám. A druhá věc, kterou jsem dostala, tak jsou tady samolepky takhle, takže jsem si je nalepila na okno, ať to vypadá hezky, když se vlastně koukám z postele. Jinak k obědu si dneska dávám rýži, zbytek brokolice a tady už si dělám jako vegemaso. No a já mám čas až do 5, což není hodně. A v 5 půjdu zase do práce a tam budu nejspíš do večera, takže tak k večeři si dám zase vlastně zbytek rýže nejspíš. Voské oko a asi si k tomu dám nějakou zeleninu, jako mám tam ještě papriku, tak uvidíme. Dobrý den, dneska máme neděli, je 13:19 a já si právě budu dělat oběd, protože jsem teď přišla z práce. Co se týče toho, jak to vypadá venku, tak je zamrzeno. A je dost sněhu, protože dneska trochu zasněžilo. Jinak nevím, jestli jsem ukazovala včerejší ponožky, ale jsou to s pejskama. A dnešní ponožky jsou tyhle ty. A jinak dnešní čaj tady musím najít. Jinak toto je dnešní čaj a musím si ještě vypít ten včerejší, protože jsem to nestihla. Dobrý večer, já jsem končila dříve v práci a jsem z toho velmi nadšená, protože jak začne sezóna, tak to bude hrůza. Nebo už pomalu začíná, ale zatím to není zase taková katastrofa. K večeři jsem si udělala tady pizzu a možná potom půjdu ještě ven, ale není to jisté, protože zítra musím vstávat brzo, takže nejspíš ven nepůjde. A tak. Dobrý den, právě jsem se vrátila z Brna. Nevím, jestli jsem to říkala dneska ráno nebo včera. Nicméně jsem dneska byla ráno v Brnu na ambasadě a byla jsem s mamkou. A koupila jsem si pár věcí, takže vám je teď ukážu. A taky jsem od mamky dostala dva další dárky, které jsou hned tady. Takže. První máme takový domeček. Který se třpití, krásný domeček. A druhý máme takovýho soba, je to sob, nevím. A ještě se zelenou třpitivou hvězdičkou. Takže musím najít nějaké místo, kam si to můžu dát, aby jsem si to mohla pověsit, nebo aspoň položit. A jinak jsem si koupila další věci, které jsou tady. Tyhle tašce. Byla jsem v Tigru, protože samozřejmě Tigr na horách určitě není, takže jsem toho využila, aby jsem si koupila věci tady. Koupila jsem si první deku a netuším, jestli je čtverečkovaná nebo kulatá, protože já jsem viděla fotky, kde je kulatá. Ale když se jako na to dívám tady, tak vypadá jako čtverečkovaná. Takže to hned tady rozbalím a uvidíme. Myslím si... Ne, myslím si, že normálně... jo.
je normálně taková, ale je moc hezká a strašně příjemná, takže to jsem ráda. A chtěla jsem deku, protože tady mám vlastně jenom jednu peřinu a peřina je sice fajn, ale když se chci třeba jenom sednout na židli a být na židli a je mi zima, tak samozřejmě nechci tahat peřinu, takže proto jsem si to koupila. Potom jsem si koupila vánoční dekorace, protože i když jsem říkala, že si vánoční dekorace moc nechci kupovat, tak jsem si koupila takový neutrální, který budu moc vlastně používat každý rok. Koupila jsem si baterky, uvidíte proč. A jdeme na vánoční dekorace. Světýlka z Tigru, které vypadají jako ty. Teď jsem zapomněla, jak se tomu říká. Mají to tady česky? Ne, nemají. Prostě to vidíte. Takže si to dám asi tam dozadu, takhle, tady. Nějak si to tam zkusím přilepit, aby jsem měla nějaký hezký světýlka. Potom jsem si koupila takovou srandovní věc, takhle. Neboli ježíšek na držení vařečky, protože to tady taky absolutně nemám, takže si vždycky dávám jako vařečku prostě na hrnec a není to ideální, tak teď si to mám kam položit. A jsem z toho nadšená, vypadá to strašně hezky. Potom tady mám dvě další dekorace. A jsou to minimalistický stromečky. Jeden zelený, takhle, skoro jako můj svetr. A druhý větší, takový béžový. A asi si je dám taky tam nahoru, jenom si je tam položím. Nebo jak mám vlastně okno, tak si to tam položím. A přijde mi to hezký, prostě minimalistický. Může to jít kamkoliv, a takže si to budu moc dlouho nechat. Potom jsem si koupila různé kartičky vánoční, abych poslala babičce a dědovi a různým kamarádkám. A tak potom tady mám samolepky, které budu dávat na dárky. Jo, potom jsem si koupila takovou síť na ovoce, protože vždycky, když jsem šla si koupit ovoce, tak jsem měla plastový pytlík a moc se mi nechce, takže jsem si koupila tohleto. Potom, jak jsem říkala, že bych si chtěla uklízet tady nahoře nějaké věci, ale nemůžu, protože vlastně se na to praší a ani nemám vlastně jak to tam položit, že to nevypadá hezky, tak jsem si koupila dvě takové krabice, která se dají složit a rozložit a které jsou barevně neutrální, takže si je znovu budu moct dát všude. A koupila jsem si dvě. A jako poslední věc, co jsem si koupila, já nerada nosím čepice. Fakt jako to nemám ráda. Takže jsem si koupila tyhle ty na uši takhle, aby mi nebyla prostě zima na uši, když jdu do práce nebo z práce. A můžu si pod to dát i sluchátka, což je fajn. A hezky to hřeje, nebylo to moc drahý. A je to. Já si to tady teď všechno uklidím, protože jsem to všechno dala na stůl a trochu si vyzdobím teda byt. A potom uvidíme, co budeme dělat. Tak, mám dekoraci, nalepila jsem si tam takhle. A přemýšlela jsem nad tím, jestli si koupím tyhle nebo nějaký jiný. A pak jsem si řekla, že si koupím tyhle. Nevím proč. Tam mám teda jednu tu krabici, tam si můžu zapnout ty světýlka. Jinak teda ty stromečky mám tady. To od mamky mám tady, tady. A potom tu druhou krabici mám tady. Aspoň to vypadá mnohem lépe. Mnohem více uklizenější a tady už to mám tak vlastně rozstředění, protože jsem se to mohla dát do té krabice. No a to je vše. A mezi tím začalo sněžit.
Dobrý den, dneska máme středu a dneska ráno jsme byli lyžovat s kamarádkou a už vám konečně můžu ukázat moje nové lyžařské oblečení. Takže mám trochu bordel u stolu a na zemi, ale to teď nevadí. Bunda. A kahoty, zkoušela jsem to teda dneska, je to strašně pohodlný. Jsem z toho strašně tačená, má to milion kapes. A tak. Jinak já si teď teda přeliknu, musím si uklidit byt, protože je to trochu katastrofa za poslední dny. Musím se vysprchovat a šest jdu do práce. Teď máme vteřinku. 14.43, takže mám docela dost času, ale jinak si musím trochu pospíšit. Dobré odpoledne, dneska máme čtvrtek, dneska ráno jsem byla lyžovat, teď pojedu na nákup a pojedu se podívat na své auto, protože v neděli pojedu autem a musím se podívat, jestli tam teda mám chybu v autě, anebo jestli jenom mi tam chyběla ta chladicí tekutina a teď je všechno v pořádku. Takže jdeme na nákup a podívat se na auto. Tak jsem se šla podívat na auto, auto je v pohodě a tady hned vedle mě vidím českou značku. Ale hlásilo mi to, že mám nízkou baterii, takže doufám, že mi do neděle neumře auto, protože to by se mi moc nelíbilo. Takže zpátky z nákupu, koupila jsem si malinovou šťávu, maso na burgery, dvě bramburky, hranolky, rybí prsty, vegan rybí prsty, svačinky, vegan nuggetky, dvě okurky, šampon a chleby na burgery. Koupila jsem si víc celkových jako trvanlivých věcí nebo věcí, které si můžu dát do mrazáku, protože začíná sezona a nebudu mít hodně času na vaření a určitě ani chuť. Takže když si to nakoupím dopředu, dám si to do mrazáku, tak potom si to můžu udělat prostě kdy chci a bude to lepší pro mě. Teď si to jdu uklidit, pak budu stříhat tohle video nejspíš a na šestou půjdu zase do práce. Dobré odpoledne. Dneska máme pátek, je 16.13 a já za chvíli budu muset zpátky do práce. Takže vám rychle vysvětlím to, co se dělo. Jak jsem si včera zkoušela to auto, tak mi tam svítila ta kontrolka, že je slabá baterie, takže jsem se rozhodla dneska, že se projedu trochu a jela jsem vlastně do Vyspu. Stejně jsem musela natankovat, takže jsem jela do Vyspu, tam jsem si najedla v Mekáči, protože jsem ho dlouho neměla. A potom jsem vlastně natalkovala, nakoupila jsem si pár věcí a jela jsem zpátky. Takže vám ukážu ty věci. Potom si tady trochu jako uklidím, i když tady mám jako dost uklizeno, ale jenom si umiju nádobí, najím se a půjdu zase do práce. Takže první věc, kterou jsem si koupila, je prosím pěkně cedník, protože tady mám obří plastový cedník a nevím, není extra, takže jsem si koupila menší. Potom jsem si koupila takový jako kobereček neboli prostě hadr, na který se je vlastně, když si umyju nádobí.
Další věc, kterou mám tam na zemi, to je takový plast, kam si můžu dát boty, protože jak je sníh všude, tak mám vždycky mokré boty a když to dám na zem, tak je samozřejmě špinavá podlaha. A když to dám ven, tak ty boty jsou studené, takže jsem to koupila, stálo to 5 franků, což není žádná katastrofa. No a budu to používat celou zimu vlastně, takže to je fajn. Potom jsem si koupila 2 čokolády černé, 99% a 90%. Potom jsem si koupila takové ty ponožky, punčo ponožky, protože je potřebuju do práce, tak a těch mám dost, protože ty, které jsem si koupila před 2 měsíci, tak už se mi trochu rozbíjí, mám tam díry a tak, takže abych měla vlastně a byly ve slevě, proto jich mám tolik. A poslední dvě věci, to jsou takové jako věci do domácnosti, které jsem si koupila. A jsou to vlastně krabičky na jedna na česnek, teda na, jo, na česnek. A druhá je větší a ta je na cibuli. Protože teď to vypadá tak ve skříni, že tam mám vlastně cibuli a česnek jen tak. A je to tam celý takhle vlastně od cibule, takže to musím uklidit. A aspoň si to vlastně budu moct uklidit tak, jak potřebuju a tak. Takže to je vše, co se týče nákupu. A jinak jsem byla na poště nebo ve schránce a dostala jsem 3 nové věci od mamky. Takže tady mám 9, 10, 11, ale otevřu to celý, jak jsem říkala už předtím, že to vždycky otevírám vlastně dřív. Tak a první věc, co tady mám, vůbec netuším, co to je. Je to zabalené v nějakém papíře. Takhle. To je. Už to vidím. Je to zlatá hvězdička, která se celá třpití. Je moc hezká. Musím přemýšlet nad tím, kam si ji dám. Možná se mi to vejde na kliku, ale nejsem si jistá. Musím přijít na to, kam to dám. Tohle teda jsou jenom jako papíry na vyhození. Dozvěděla jsem se taky, že tady jak se třídí, tak se může třídit jenom papír a nemůže se třídit karton. Akorát, že já 3/4 věci, kterou mám na vyhození, tak je samozřejmě karton. Takže vůbec nevím, co s tím mám dělat. A prostě nevím, no. Prostě zatím to tady se mi schromažďuje spoustu papíru a nevím, co s tím budu dělat. Nicméně, tady máme 10 nebo 11 a je to další ozdobička a tahle je jiná. A vlastně mamka říkala, že tyhle všechny ozdobičky, což dává smysl, si potom budu moct dát na stromeček, až budu mít někdy nějakou svoji pořádnou domácnost. Takže se mi to líbí, že už mám vlastně, že už budu mít trochu vybaveno a to je fajn. A poslední, co tady je, tak to je nějaký, to bude asi nějaký světýlka. A, už to vidím. Jsou to světýlka. A, počkat. Jsou to malé ledky, ale jsou fakt jako prťavé. A jsou fakt jako 5 midí. Takže nevím, kam si to dám a jestli si to zatím někam dám. Zatím si to nechám asi jen tak. Ale jsou to prťavé ledky, které si budu moct někam zavěsit. Nebo nevím, musím něco vymyslet. Tak.
Jinak teda to je asi vše pro tohle video, protože vlastně, jak jsem říkala, tak budu jenom v práci, takže nic jiného natáčet nebudu. Takže si uvidíme zítra, akorát, že to už bude v dalším vlogu. No a doufám, že se vám celý týden líbil a my se uvidíme v příštím vlogu. Ahoj! You found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.